Ahoj děti, podíváme se na stranu 58, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Vidím tady obrázky a tady je text úlohy. Princ Krasoň šel vysvobodit princeznu s rukou zákeřného čaroděje. Čaroděj proti princi poslal bojovat různou havěť. Spočítejte, kolik nohou měli bojovníci, se kterými princ musel zápolit. Tak si uděláme takový přehled těch bojovníků a jejich, protože budeme počítat nohy, tak jejich nohou. Takže tadyhle jsou pavouci. Takže pavouk a ten, ten má osm. Nohou Tady je mravenec, mravenec a ten má. No, na jedné straně 3, na druhé straně taky 3, 6. Co je tohle, to vosa? Vosa a ta má 3, 3, 6 a myš a ta má, to je savec 4. Tak vytrhneme si to za pomocí pravítka. No a pustíme se do počítání nohou těch vetřelců. To je havěti, jak to tady je. Takže za A. 19 pavouků. Pavouk má jeden pavouk, má osm nohou, takže 19 bude mít 19 krát víc. Takže 19 krát 8. Tak Tohle se počítá takže se to rozdělí na desítky a jednotky a postupně vynásobí. Takže to tím že mi 8, 10 x 8 plus 9 x 8 násobení má přednost před sčítáním, takže 10 x 8 rovná se 80 plus 9 x 8 rovná se 70. Dva. a teď to sečteme, to se rovná 80 plus 70, 152. 152. Takže na prince útočili pavouci a ty měli dohromady 152 nohou. Podíváme se. Mhm. 152 nohou. Dobře, tak pokračujeme dál. Bčko. 16 mravenců, takže 16 a mravenec má 6 noh, takže 16 krát 6. Tentokrát napíšeme ten zápis trošku kratší, čili 10 x 6 plus 6 krát 6. Tady ty dílčí výsledky si napíši tady na tím. 60 plus 36 rovná se 96, takže... Mravenci, kteří útočili na prince Krasoně, měli 96 nohou. Tak, a co dál? 12 vos. Takže za C 12 vos, 12 krát a vosy po 6. No a my to můžeme vypočítat i v hlavě, takže. 10 krát 6 rovná se 60 plus 2 krát 6 rovná se 12, 60 plus 12 rovná se 72. Můžeme to vypočítat i takhle úplně bez zápisu, takže vosy, které útočily, měly 72 nohou. Aha, no a teďka jsme si ukázali různé způsoby, takže ty myši zadé, ty určitě zvládnete sami. No a jak můžete tohleto obměnit? No tím, že, tím, že si řeknete, že na prince Krasoně útočil jiný počet jednotlivé havěti. Tak a můžete se dát do toho.